se můžeme pomodlit k Duchu Svatému. Božský utěšiteli, něžný duších příteli, rač nás mile zotavit. V práci libý pokojí, smířiteli v rozbroji, rač nás v pláči utišit. Světlo duší blažící, srdce v tebe věřící, rač milostně naplnit. Člověk bez tvé pomoci slábne a je bez moci, všemu může uškodit. Viny z duší našich smaž a vyprahlá srdce zvlaž, raněné rač vyhojit. Srovnej, co je skřiveno, zahřej, co je studeno a nedej nám zabloudit. Rač nás v tebe věřící, vroucně tebe prosící, dary sedmi podělit. Uděl v cnosti prospěchu, v smrti dodej útěchu a dej v radost věčnou vít. Amen. Tak my už jsme prošli tak zhruba to tajemství člověka a to, jak nás Bůh definuje. Samozřejmě nedá se to vyjádřit jedním sezením, protože to, jak nás Bůh, jak se na nás Bůh dívá, to budeme poznávat celý život tady na zemi a celou věčnost potom, když přijde nová země, nové nebe. Celou věčnost budeme moci obdivovat to, jak se Bůh na nás dívá a především tu hloubku Boží lásky k nám, jak se Bůh dokázal ve své lásce snížit k člověku, přiblížit se k nám, jak sebe vydal za nás úplně zcela a jak také je Bůh, který žádá celé naše srdce. Víme, že starý zákon je zákonem také o Boží lásce nebo o lásce k Bohu. Pan Ježíš jenom citoval starý zákon, když se ho ptal jeden ze zákonníků, co je nejdůležitější v našem životě. Miluj Pána Boha svého celým svým srdcem, celou svojí duši, celou svojí silou a bližního jako sám sebe. A to je to, co budeme v životě objevovat, to je to, k čemu náš život má směřovat, to je to, co náš život bude naplňovat, to je to, co bude potom naší věčností. A víme, že láska má nekonečné množství fantazie v sobě. A ta fantazie na druhé straně našeho života, tedy na věčnosti, se bude uplatňovat v plné svobodě. Tam už nebudeme limitováni žádnými věcmi tohoto světa, žádným hříchem, žádnou temnotou. Tam vlastně se naplní celá naše přirozenost v té jedinečnosti a právě v tom, jak nás Bůh stvořil, každého jinak. Každý jinak bude vyjadřovat svoji lásku. A to je to vanutí Božího ducha, který je nezávislý, který je plný překvapení, který je, takovou můžeme říci, bez přehánění takovou největší Boží romantikou, protože to nám ani na srdce nedošlo, jak Bůh nás miluje a co pro nás připravil, když ho my budeme milovat. A tak když se vrátíme k Božímu slovu, ještě bych to tak načrtnul, my jsme vycházeli z toho, jak Bůh stvořil člověka a jak člověk popřel na základě ďáblovy nitky tu svoji přirozenou cestu k poznání trojjediného Boha a jeho lásky. A teď vlastně co hřích udělal ze srdcem člověka, to si můžeme vlastně znovu připomenout. Bůh řekl hadovi, to víme, jak se člověk vymlouval jeden na druhého, tedy Adam na Evu, Eva na ďábla. A teď ten důsledek, i řekl Hospodin Bůh hadovi, protože jsi to učinil, budeš proklet, odvržen ode všech zvířat a ode vší polní zvěře. Polezeš po břiše po všechny dny svého života,
žrát budeš prach. Je to obraz života, nebo dá-li se nazvat život ďábla životem. Je to obraz jeho stavu. Jakoby ty normální zvířátka, které jsou ten normální běh života i všech duchovních bytostí, je normální a je prostě zasazen v boží náručí, tak ďábel a jeho přivrženci, to jsou ti, kteří jsou odvržení. Oni si chtěli uzurpovat to božství, ale byli svrženi a museli být odtrženi od toho prostředí a od toho společenství, které chce být s Bohem. Protože to by pořád tam dělalo neplechu, ten ďábel, který by se tam pořád cpal na první místo. Pořád by vytvářel chaos a on vytváří chaos od počátku. Víme, jak je to, když se setkáme s člověkem, s kterým se nedá domluvit, který jede jenom svoji lajnu, který vás nepustí ani ke slovu, který vás ani nevnímá, který nechce slyšet, co prožíváte, který jenom sám sebe dává do toho popředí toho vztahu, jestli se to tak dá nazvat vztahem vůbec. A teď už začíná Bůh řešit ten problém naší základní nemoci. Naší základní nemoc je, že nejsme s Bohem. Že nemůžeme vidět Boha, že nemůžeme jakoby naplno být v centru života, z kterého pocházíme. Že jednoduše tady na zemi umíráme. Od momentu početí přes narození, potom je jakoby ten rozvoj, existenční rozvoj, fyzický, psychický a tak dále. Ale my se tak či tak přibližujeme k smrti. To znamená, že náš život negraduje k absolutní dokonalosti tady na zemi. On graduje k absolutnímu zničení, k absolutnímu konci, teda když se díváme z fyzikálního pohledu. Protože naše tělo od určitého momentu začne stárnout a potom chřadne, přicházejí nemoce a potom smrt jako následek hříchu. Smrt je oddělení duše od těla, to znamená narušení základní přirozenosti člověka. Bůh vytvořil člověka, že vdechl do prachu této země. Když z prachu této země vytvořil tělo, tak mu daroval nesmrtelnou duši. A i tělo mělo být původně nesmrtelné. Neměl být důvod, proč by tělo muselo zemřít. To tělo mělo jenom proměnit potom už v přebývání z Nejsvětější Trojici. Co říká Bůh ženě? Velice rozmnožím tvé trápení. Ještě tady jsem neřekl, co vlastně říká hadovi. Mezi tebe a ženu položím nepřátelství. I mezi syně tvé a syně její. Ono ti rozdrtí hlavu a ty jemu rozdrtíš patu. Předpověď Krista, který nás vytáhne právě z této nemoce, který projde celým lidstvem, tak jako procházel Galilei a všichni byli uzdraveni, tak projde celým lidstvem a nabídne člověku uzdravení. Nabídne věčný život. Sám Pán Ježíš to nazývá, že kdo jí mé tělo a pije mou krev, bude mít v sobě život. Já ho vzkřísím v poslední den. To už jsou ty odkazy na Ježíšovu eucharistickou řeč. Ale tady, abychom zachytili základní princip božího řešení našeho nejzákladnějšího problému, tak on už se ozývá v protoevangeliu, teda v prvotním evangeliu, které paradoxně zaznělo na účet zlého ducha, teda proti zlému duchu. Mezi tebe a ženu položím nepřátelství, to už je o Marii, i mezi syně tvé a syně její, to znamená mezi ďábla
a ty, kteří ho budou následovat, a mezi Ježíše a ty, kteří ho budou následovat, a ono ti rozdrtí hlavu a ty jemu rozdrtíš patu. Že tam ďábel jakoby uštkne Krista právě těmi důsledky dědičného hříchu. A Kristus si to nechá líbit z lásky k nám. Že ďábel zasáhne Marii velkou bolestí, když ona bude stát pod křížem a bude hledat smysl toho všeho. A tady už mám jakoby načrtnutý tedy ten, kdo přijde, jeden z potomků Adama, tak rozdrtí ďábla úplně a zcela. A ta, která bude sice zasažena jakoby bolestí, kterou způsobí ďábel Božímu synu z Božího dopuštění, protože ďábel si nemůže jen tak trápit Pána Ježíše, si nemůže jen tak dovolit, kdyby mu to on nedovolil. Ale on z lásky k nám to chtěl, protože abychom viděli, že to myslí vážně s tou svojí láskou, abychom my viděli, že Pán Bůh není takový vegeták, teda v tom smyslu, že ano, tak vy jste to tady pohnojili a teď prostě já vás přijdu spasit nějakým ohňostrojem a já se tak z dálky budu koukat prostě, kdo ve mně uvěří a kdo neuvěří. Pán Bůh je vždycky ve vztahu a v hlubokém vztahu. To je jenom ďábel. Ďábel chce být tak nějak, kde to je nepříjemné pro něj. Sám. Adamovi řekl Bůh, uposlechl jsi hlasu své ženy. Člověk má na prvním místě vždycky poslechnout Boha. I když to přinese někdy nedorozumění v manželství. I když to přinese někdy potíže. Kdyby manželka naléhala na svého muže, ale prosím tě, teď tě nechytnou. Stačí tam udělat pár podpisů a budeme se mít dobře. Jsou různé dotace, různé zakázky, jsou různé posty, že jo. Nebuď blbej, podívej, ten či onen starosta, co byl před tebou, tak ten už má dva baráky, taky ho nechytli. No. Adamovi řekl, uposlechl si hlasu své ženy a jedli si ze stromu, z něj už jsem ti zakázal jíst. Kvůli tobě nech tě země prokleta, po celý svůj život z ní budeš jíst v trápení. Vydá ti jenom trní a hloží a budeš jíst spolní byliny. V potu své tváře budeš jíst chléb, dokud se nenavrátíš do země, z níž jsi byl vzat. Prach si a v prach se navrátíš. To je jenom Boží jakoby komentář k tomu, co se stalo s člověkem. Že jsi prachem, který měl zůstat na věky a teď budeš prachem, který se znovu rozpadne do země. Znovu tě země pohltí. A před Ježíšem Kristem vlastně lidé byli v obrovském zmatku, co se s nimi stane po smrti, protože to tělo se opravdu rozpadne. A i my, když zemřeme, tak naše tělo se rozpadne, ale je tady Boží příslib. A jsou omilostění lidé, kterým se tělo nerozpadlo po smrti. Jako znamení toho, že jednou naše tělo bude vzkříšeno. Svatá Bernardeta, která viděla Panu Marii, Páter Pio, má neporušené tělo. Mohli bychom pokračovat dál, že některým lidem se nerozpadlo tělo po smrti, ale zůstává jakoby v očekávání vzkříšení z mrtvých jednou, když Kristus přijde fyzicky, viditelně, ve své slávě na naši zem.
Tak jako je velký humbuk, kdyby měl přijet americký prezident do Prahy, to velké točo, které potom by se událo, všechny možné bezpečnostní složky by byly na nohou, tak Kristus, když bude přicházet v síle své moci se svými anděli. Já neříkám se svými gorilami, mají prezidenti gorily, jo? Ale Pán Ježíš má svoje anděly a má svoje dobré anděly. A každý z těch andělů má svůj úkol a každý z těch andělů má také připravený svůj úkol na konci věku. To bude šrumec. Když najednou každé tělo každého člověka vstane z mrtvých, kdy Pán Ježíš osobně svojí mocí, protože on to říkal a má tu moc, osobně vytvoří, sjednotí naše nové tělo z naší duší. A znovu to budeme my, ale už se budeme cítit mnohem lépe. Ale budou vzkříšeni i lidé, kteří neuvěřili v Krista, kteří si žili po svém ve smyslu teda zlého ducha. Žít si po svém to ještě neznamená hřešit. Jo, to, když pubertáci se staví na svoje nohy, tak oni musí nějak zlobit, protože oni se potřebují identifikovat novým způsobem, když dospívají se světem, s těmi vztahy a podobně. To je takový ten zdravý průběh, někdy i negativně prožívaný těmi lidmi a někdy ten vzdor je nepříjemný, zvláště pro rodiče. Ale není to z principu zlé, jako z principu, že chce být zlý, i když oni to tak jako stavějí na odiv, že pohrdají veškerou autoritou, včetně Pána Boha, že jo. Pán Bůh to vždycky vydrží, takové to zlobení. Ale my často ne, ani my kněži, když nás pošle puberťák někam, kam nemá, že. Ale právě to vzkříšení našeho těla, tak to bude to absolutní trvalé uzdravení, ke kterému my už tady na zemi můžeme směřovat. Protože je také na nás, kde jednou a jakým způsobem my budeme prožívat naši věčnost tělesně duchovní, tedy i naše tělo. Jestli naše tělo navěky bude prožívat absolutní dostatek, tu plnou harmonii, anebo v tom odmítnutí Boha, trvalém odmítnutí Boha způsobem života, který člověk vede, potom už se jenom to tělo vzkřísí k tomu absolutnímu nedostatku. K tomu opaku, kým je Bůh. To si ani nedovedeme představit, jak existuje ďábel, protože to je neustále zoufalé, nenávistné pohrdání Bohem. Je to neustále prostě negování svojí existence, protože to je to, čím se ještě kousíček podobá Bohu, že existuje. On by nejraději neexistoval a tím by jako chtěl, a zároveň by chtěl existovat v té neexistenci, protože to je to, co Bůh není. Protože Bůh je absolutní existence. A ďábel chce být absolutní popření Boha. Ale to nemůže. A tak aspoň dělá to, co může ve svojí svobodě. Non serviam, neustále non serviam, nebudu sloužit. Někteří teologové říkají, že kdyby ďábel upustil od své pýchy, tak by mu Kristus dokázal odpustit. Ale ďábel hřeší věčným hříchem. U ďábla neexistuje čas. A on to ani nechce. Kdyby Pán Ježíš za ním přišel, tak hele, už toho bylo snad dost. Tak si zkusme podat ruku a přivítám tě do mého království. A on to nikdy neudělá, ďábel. A Bůh to ví. A proto, aby nepřekážel v nebi, tam není místo, nenašlo se místo v Božím království. A víme, že Pán Ježíš jak definuje Boží království. Je to Boží království lásky, milosrdenství, pokoje,
schovívavosti, daru Ducha Svatého, laskavosti. Toho, že my se dáváme na druhé místo, ale ne z nějaké uťápnutosti, ale aby zazářili dary druhého člověka a ten druhý člověk zase nás dává na první místo. A to je takové to vzájemné krmení se, bych to tak řekl. Že vzájemné nabízení si pokrmu. Ale v pekle každý hladový. Protože tam ten člověk má v rukou pokrm a nechce nasytit ani sám sebe, natož druhého. Tedy přicházíme k té podstatě hříchu a vidíme, co vlastně ten hřích činí. Potvrzuje, že ďábel je otcem lží od počátku. Oklamal člověka. Hřích v sobě nese klam, nepravdu. A proto ani ďábel nemůže vystát Krista, protože Kristus nejenom, že o sobě řekl, já jsem pravda, ale Kristus je pravda, protože skrze Ježíše je stvořené celé stvoření. Bez něj by nebyly tyto stromečky, tato příroda, země, koule, vesmír, nikdo z nás. Tak si to jenom představme, že kdo je to Kristus. A potom je to až svatý Alfons, zakladatel redemptoristů, když rozjímal nad jesličkami, nad Ježíškem položeným do jeslí, který byl zabalen do plének, tak říkal, já se vědomně klaním v tomto děťátku absolutnímu králi vesmíru, králi našich srdcí, Bohu, který je nedostižitelný ve své nádheře, své lásky k člověku. Svatý Alfons byl známý, že on dokázal často vyspívat hymny svému Bohu. Skládal písně Panně Marii, Pánu Ježíši. On byl takový nadaný Ital a zároveň byl nadaný v matematice, prostě takový borec. My jeho spolubratři na něj v tomto nemáme. Ale chtěli bychom mít alespoň v tom, že bychom chtěli vyspívat Bohu hymnus chvály pro jeho vznešenost a jeho krásu. A tak když se vrátíme k tomu proto evangeliu, tak bylo přislíbeno celému lidstvu, že přijde někdo, kdo nás vytáhne z nemoci smrti. A teď vlastně od toho se odvíjí celá teologie spásy. Když si promítneme celý starý zákon, jak to pokračovalo. Adam, Eva měli první děti. A hned přišla bratrovražda. Opět obrovská negace do života první rodiny. A teď si to představme, že oni neměli zkušenost ze smrti Adam s Evou. A teď, když viděli svého mrtvého syna Abela, nechápali, proč se nehýbe. Nechápali, co se to stalo. Teď najednou viděli, že to tělíčko toho jejich syna se rozkládá. Obrovský zmatek. Obrovský pláč, obrovské zmatení. A prostě, co se to děje. Potom jaké myšlenky ohledně svého dalšího syna, Kaina, co jsi to udělal, jaký zmatek ve vztahu rodiče a syn. Potom to už je popsaný přímo zmatek Kaina v písmu svatém, jak pobíhal po zemi jako psanec do konce svého života. Se strachem, že každý, kdo ho najde, tak ho zabije za to, co učinil. On se bál, že ho zabije táta vlastní za to, co učinil. A Bůh mu dal znamení, že pokud by ho někdo zabil, tak sedminásobně na sebe uvrhne mstu a kletbu, kterou trpí. A potom
vlastně až k potopě lidstvo v tom zmatku pokračuje dál a dál. A písmo, jak už jsem říkal, přímo říká, že v srdci žádného člověka nebylo žádné dobro. Jenom zlo. S vámi jsem se díval ještě dnes na to místo v písmu a nechápavě jsem kroutil hlavou, jaký stav člověka musel být před potopou. Teď si představte, že už ani v těch dětech, protože ty děti byly vychovávány rodiči, že už nebylo dobro. Co to muselo být za existenci člověka? A teď si veme, že Bůh by to tak nechal, lidstvo, jak by skončilo lidstvo? Asi by se navzájem vyvraždilo, nebo já nevím. Peklo na zemi. Nenávist. Ďábelské intriky. Žádná láska. Bůh očistil lidstvo potopou. Zůstal Noé s rodinou. A Noé jako nový Adam dostává nový příslib od Boha. Po Noé přichází Abraham. Po delší době člověk osloven Bohem, aby z Abrahama potom postupně přišel skrze izraelský národ spasitel světa. A čeho se tedy dotýká příchod Ježíše Krista? No právě té podstaty hříchu, podstaty, která vytváří naši smrt, nejenom fyzickou, ale duchovní především. Protože kdyby Kristus nepřišel, my bychom se mohli snažit, abychom se i snažili určitě o dobro. Ale kdybychom zemřeli, tak bychom nikdy nedošli naplnění naší existence. Bychom celou věčnost jenom sténali pod tím, že nemůžeme dosáhnout to, k čemu jsme stvořeni. Plnost lásky. Nemohli bychom dosáhnout na věčnosti. Nějakým způsobem bychom se tam trápili z toho nedostatku Boha, nedostatku dobra, nedostatku života. Nebyl by tam plný život. Židé považovali krajinu mrtvých za Šeol. Takové jakoby předpeklí. Takový stav v temnotách mlhavého údolí. To je vlastně už naznačený na začátku Nového zákona. Ten, který nás vyvedl z temnot smrti do svého obdivuhodného světla. A ti, kteří přebývali v údolí smrti a její temnot, tak jim zazářilo světlo přicházejícího Krista.